Ahoj, já vás vítám u dnešního videa a v dnešním videu se koukneme na nákupy za listopad. Já vím, tyhle ty nákupy přišly sice hodně pozdě, protože už vlastně máme prosinec, ale mě zachvátila jaksi nemoc a nemohla jsem skoro mluvit, takže asi tak. Každopádně jako nemoc furt ještě mám, jako to slyšíte, ale aspoň už můžu mluvit. A tak se na to vrhneme. Jak vidíte, dneska ani na sobě nemám jako nahozený obličej, protože jako když doma ležíte nemocný, tak jako nemáte opravdu náladu jako na nějaký zkrášlování, protože by vám to stejně nepomohlo. A jako první věc tady mám tenhle ten tady od Too Faced Christmas Cookie House Party, tady tu kolekci, která je prostě naprosto úžasná. A sice vevnitř byly tři paletky, takže synka, báze a těnka. První se koukneme na ty paletky, ty jsou takhle stvořený jako prostě takovej domeček sladkej. Jo, se to hodně leskne, protože je to hodně lesklý. Ta střecha mi furt padá, protože ta tam blbě drží na ty magnety. Jo, to je úplně nádherný. Samozřejmě ukážu bližší pohled. Jako první tady mám samozřejmě v té střeše jsou produkty na tváře a je tady jeden bronzer, jedna tváženka a jeden takovej, já nevím, jak to říct, mezi rozjasňovačem a spíš jakoby, teda na můj odstín pleti je to spíš jako takový něco jako topr přes tváře a nebo lesklá tváženka spíš. I přes tu rýmu to cítím, jak to nádherně voní po perníčkách, takže jako to je úplně skvělý. A jak jsem zkoušela tu tváženku a i ten bronzer, tak je to pigmentovaný jak svině. Bohužel nevím, jestli tuhle tu limitku ještě seženete, protože když jsem ji scháněl já, což bylo někde na začátku listopadu, já vím, už je to měsíc, tak byly tam asi v sefaře tak tři kousky, jo, takže bohužel tohle to už asi neseženete. Nevím, jako nekoukala jsem se na e-shop, jestli tam třeba ještě nějaká je. Nevím. Pak tady hlavní paletku, tu největší, který malá říká paní Perníčková. A v té najdeme 20 stínů, který všechny jsou samozřejmě tak jakoby teplý, že jo. Když je to jakoby laděný do toho téma perníčku, že jo. A úplně tady některé ty stíny jsou úplně nádherný. Už je vidět, že je do nich bohužel trochu i saháno. Hlavně do těch matných, protože matný používáte asi nejvíc. Ale jako tahle ta paletka je fakt úplně nádherná, překrásná. Je to sice papírová paletka, ale mě to vůbec nevadí. Tak a potom tady máme pana Perníčka, což je úplně nádherná paletka, která v sobě má dva hnědý stíny. Jeden je takový tmavší, teplejší. A ten druhý je takový úplně skvělý na ztrácení. A pak samozřejmě čtyři slisované třpitky, které jsou úplně prostě boží. Celý je to boží, jak ta paletka, prostě tady toto je vystouplý. Tady ty části ty jsou vystouplý a jsou úplně jo, to je ono. Pak k tomu samozřejmě byla miniaturka Too Faced Burden Sex, což je hodně moje oblíbená žasenka. Báze pod oční stíny, tady ta Shadow in Insturace, 24 hodinovka. Tu máme hezky do zásoby, protože ještě furt dodělávám tu jednu. A pak je tady Too Faced Melted Matte těnka, která je taková nahnědlá. Má na sobě perníčky. Když si k ní čuchnu, tak úplně nádherně voní prostě po perníčkách. To je úplně tak nádherná vůně.
A i tenhle ten odstín se jmenuje, tenhle ten odstín se jmenuje i Perníček, nebo Perníčkový panáček. Takže to je úplně, jo. Bohužel takhle tmavý rtěnky nejsou moc pro mě, ale tuhle rtěnku člověk cítí, i když jí má jakoby na puse, prostě úplně cítí vůni perničku. Ale i když rtěnka kolem oblízne, tak cítí trošku i sladkýho, takže ona je i dokonce i sladká. Od sestry jsem tady dostala nějaké ty věci, protože si jí tam prostě zbytečně válili a už jí nevyhovovali a tak dále. Jako první tady mám od Freedom tuhle tu paletku pro 12 casting Rainbows, nějak tak. Tahle ta paletka v sobě má opravdu nádherný stíny. Bohužel půlka z ní je úplně v hrozné pigmentaci, půlka je zase dobře pigmentovaná, což je celku i škoda. Ale já už s ním měla dokonce i tutoriál a ano, u těch dobře pigmentovaných stínů jsem byla hodně spokojená, ale uvidíme, co ještě dál s ní. Pak od NYXu tady mám Beauties, je to strašně dlouhý název, strašně dlouhý. Je to takováhle obří, gigantická paletka, vnitř je zrcátko. Paletka se dá ještě rozložit. Jsou tam dokonce i nějaký produkty na tvář, jako produkty. Jsou tady, vidím, dvě tvářenky, jeden bronzer a jeden takový jakoby rádoby rozjasňovač, ale myslím, že to bude spíš jakoby rozjasňující pudr, že jako na rozjasňovač to mít nebude. A dále tady maskara Žasenka. A dvě tušky, jedna černá na linku a jedna hnědá na obočí. No, uvidíme. Bohužel myslím, že tyhle ty tušky si asi nikde už jinde nekoupím, protože jsou asi jenom v téhle paletce. Tý paletce je spousta stínů, já už jsem se s ní kdysi dávno líčila, takže na tu tutoriál nebude, protože už na ní dávno je udělaný. Má v sobě tahle ta paletka jak matný stíny, tak takový jakoby saténový stíny, tak i třpitivý krásky. A to se mi líbí, takže určitě s ní budu něco vyrábět dalšího. Problém ale u tady těch velkých paletek u mě většinou bývá, že já ty velké paletky nepoužívám, protože teďka musíte to nejdřív otevřít, pak si to tady rozložit, pak je něco tady vybrat a když už je tam tolik stínů, tak vás to prostě nevím. Asi nemůžete se potom rozhodnout, který ten stín si tam dáte, protože jste toho úplně, je toho asi na vás moc. Do odsetry jsem dostala tady od NYXu tyhle slisovaný zlatý stíny. Vypadá, že budou hodně prášit, ale zajímalo by mě, jaký budou. Uvidíme, vyzkoušíme. Tak tady ještě od sestry mám tady ten Hollywood Lip Gloss od Miss Sporty v červené verzi. Nevím, jestli tady je někde napsaný odstín, nemůžu ho najít. No, ale prostě je červený. Bohužel tady ten Hollywood Lask Narty si už nekoupíte, protože ten si sestra koupila, když se vyprodávali, takže ty už nejsou. A dále tady mám od Oriflame tady ty stínečky v tušce, které musím ještě vlbo zkoušet, ale nevím, doufám, že budou držet, protože vypadají opravdu hezky. Potom tady mám od Astorus tady ten Lip Butter od stínu 010 Pink Lady, který je úplně nádherný, růžový. Překrásně to voní úplně. Jo, to zase budeme mít co natírat. Dám vám tady od Balej potom tenhle ten hydratační krémíček na pusu. Tentokrát v mini verzi, já už jsem měla už tu větší verzi a než jsem ji spotřebovala, tak to trvalo strašně dlouho, protože tady ten krém je takový strašně
strašně, strašně hutnej. I tohle to pidi baleníčky mi bude trvat. Je prostě nešopy potřebuju strašně dlouho, to už je mi jasný. Naopak tady mám od Bioderma tady ten regenerační hydratační gel. Teda aspoň to tady z toho zatím vyzjistím. A tohle to mě opravdu zajímá, jako jestli to bude k něčemu jako pomáhat. A dám vám tady od Estée Lauder tady ten Adventure Night Micro Cleansing Foam Creme Moisturizer Nitro blablabla. Prostě miliarda dalších slov. Odličovač na mokro plus zároveň i do toho jakoby čistič obličeje. A zatím, co jsem to vyzkoušela, tak to bylo skvělý. Zatím to fungovalo fakt dobře. Ještě musím vyzkoumat, jako, co to dělá s očima, protože jednou mě to pálilo, jednou ne. Potom mě to zase nepálilo, potom zase jo, tak musím to ještě vyzkoumat tohlensto. Ale jinak zatím je to skvělý. Ale ještě uvidíme, ještě to odkládám na později. Tak to by bylo všechno, já vím, tyhle ty nákupy byly takový hodně opožděný. Opravdu hodně opožděný. Hodně docela i rychlý, protože jsem tady toho měla fakt málo, ale nebojte se, ono se to zase nastřádá navíc. Nezapomeňte, že teďka bude prosinec a v prosinci mám nejenom já narozeniny, ale jsou tam i Vánoce, takže ty nákupy většinou za prosinec u mě bývají samozřejmě největší, protože tam mám protože tam mám i Ježíška a narozeniny k tomu přidaný. Takže teďka jsem se snažila tak jako pokud možno neutrácet a hlavně spíš spotřebovávat, abych tady měla právě volné místo na takovýhle věci. Bedna už se začíná taky plnit jako docela dost, takže bych řekla, že tak někde po Vánocích by mohlo být zase spotřebováno, možná uvidíme. Mějte se hezky a ahoj!